Ale teď dovolte, abych pozval našeho dalšího hosta, kterým je Tomáš Bábek. Tomáš Bábek je náš král cyklistiky, nebo jak se tomu říká? No, král cyklistiky, ono to zní tak jako vtipně, ale... Ale je to tak. Ale jsem král. Jste král cyklistiky, ale... je to tak, no. Taky jste měl stylový příjezd, ale jako nestýďte se, pochlubte se, co jste všechno vyhrál. Vy jste jaksi ještě něco víc, než jenom král cyklistiky, že jo? Co považujete za takový své nejcennější výhry? Nebo umístění? Řekl bych asi vícemistr světa, mistr Evropy. Vítěz světového poháru. No, to stačí. A tak. To se mi zdá slušný. No, chtěl bych víc. Vy, kromě toho, co jste vyjmenoval, máte tu neuvěřitelnou epizodu, že vás přece porazilo auto, že jo? Jo, to se tak někdy stane, no. No, jak je to dlouho? 6 let, no. Zaprvé, jak se vám to stalo, že vás porazilo auto? Jste se nedíval, nebo co? No, tak jsem ho trošku přehlídnul, no. Jo. Tak jako... Někdy stane. A vy jste opravdu... Omylem vlez do silnice nebo co? No, prostě jsem tu silnici přebíhal a tak nějak jsem to auto neviděl, no, to se... Ježiš, no ale tak vy jste byl mezi životem a smrtí, že jo? No, víceméně, oni to nevěděli, to bylo tak 50 na 50, jestli to přežiju nebo ne. Pak se to teda jako podařilo, oni teda říkali, že to je tím, že mám vysportované tělo a že jsem to jako přežil. Čili já bych byl tuhej. Já si myslím, že máte dobrou formu, že... Já bych ale ne na auta jako zatím ještě. Kdyby porazilo auto, tak už by mě do nemocnice ani nevezli. Tak ty mi podívejte, není vysportovaný nebo zotám, jardo. No a tak za jak dlouho jste pak závodil po tom úraze strašným? No teda pozor, co se vám stalo? No, takže zlomená stehenní kost, pneumotorax, nějaký zuby pryč, zlomená čelist, zlomený prsty na noze a tak. Pane jo, no to vypadáte výborně. To já jsem totiž vypadá, jak se natočený jenom na jednu stranu. Jak kdyby se vám nic nestalo. No, a za jak dlouho potom jste teda sednul? Za nějaký 3 měsíce jsem sedl. Za 3 měsíce jste si sedl na kolo. A to jsem teda jezdil jak turista, jako rychlostí, ale jako tak jezdil jsem, že jo. A první závod potom? No, to bylo tak 3,5 měsíce, no. To už jste jel první závod, no tak hnedka jsem si to vyzkoušel, jak se to... Ale my se tady podíváme, jak vypadá takový váš závod. Za tohle moc děkuju a vy mě pak vysvětlíte ještě, co to je, tak to mě můžete říct teď. Jo, to je teda jako můj podpis, to není japonština, ale tady je v japonštině vaše příjmení. To je Kraus japonsky? Ne, to je Kurausu. To je japonsky. Kurausu? Kurausu. Ale já jsem Kraus. Hmm. Já jsem taky Bábek a říkají mě Bábeku. To je váš problém. Tak to vám děkuju moc krát. Chcete si tu helmu vyzkoušet třeba? Možná se vám bude hodit. Oni mají malý hlavy, ne? Kurausu. No, Kurausu. To je z vás strach. Jak se to říká? Kurausu. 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 No. Kurausu. Proti vám bych teda závodě nechtěl. Samuraj. Tak, a teď se podíváme, jak to vypadá, když vyjedete, jestli se tady najdete schválně. Toto je teda ten mezinárodní závod. No, tohle není Japonsko, tohle je normální, no, ano. Vypadá opravdu já jsem teda ten modrý. Ten modrý, ano. Plný sebevědomí. Se pomalu tlačí za vedoucího Litevce. Máme 2 kola do konce, takže tady už se musí nastupovat. A toto je to, co musí Tomáš Bábek udržet. Ano, Andrej Vinokurov nesmí třes. Pokud by se nechal zavřít Andrej Vinokurovem, tak by to už vypadalo špatně. Teď ho tam musí Tomáš Bábek ustát, ale toto vypadá dobře. Poslední kolo a 2 nejlepší z evropského šampionátu i tady bojují o vítězství. Ježiš, Tomáš Bábek trénoval to postupné zrychlování a věříme, že to dotáhne až do cíle. Pojď Tome! Ale vypadá to velmi dobře a je to dobře. Z Oliva, ale Tomáš Bábek. Ohromný. Ale prosím vás, tohle to vlastně je to, co vás přivedlo do toho Japonska, ten úspěch? Jo, víceméně, no. Protože oni na to sázejí tam jako šílený prej.
8 miliard dolarů ročně se tam prosází na ten Keirin. To je vlastně Keirin, se jmenuje tady. A to se podíváme teď, to je tohle. Máme trošku horší kvalitu. Babeku 7, oranžovej. Oranžovej Babeku. Ježišmarja. A vypadá to, že on má radost. No. A někteří fanoušci, co si vsadili, tak neměli moc radost. No ale tak tohle je pozoruhodný, tak ono tam, byste asi třetí Čech, který tam závodí takhle, ne? Jo, jo. Teďka. A mohl byste mi to vysvětlit stručně, jako co to je? No, tak víceméně je to gambling, takže není to u nás braný, nebo jako není sport. To tam braný tak jako u nás, jo, jako sport. Oni prý na vás sázejí jako na chrty vlastně, nebo... Jo, ono, je to tak, no, je to jakoby, dostihy jsou první sázkový sport a druhý je tady ten Keirin, což je skoro podobný. A tak jak to je? Tak jezdíte tak jako normálně, jde o to vyhrát teda? No, tak samozřejmě tam... jde o to vyhrát, ale ty Japonci, oni... Co tam se... je za jiný pravidla jako? Pravidla jsou jiný v tom, že je dovolený v podstatě úplně všechno, takže vás z toho kola můžou srazit, zhodit, vyhlavit. Jako za jízdy? No. To by mě bavilo. Jako normálně, jako... Jo. Jako úplně odevřeně. No, takhle jako rukou samozřejmě ne. Musíte já mi se uhni a jako, jakoby hlavou, tak trošku jo, loktem. Bodyček, jo, jo, trošku. Jako souboj, kontakt. No, no, aha, kontakt. To se může. To se může tady na těch závodech, ale na těch mezinárodních si to nemůže, takže jsem byl trošičku překvapený, když jsem tam přijel. Jiný je to samozřejmě i v tom, že na ten závod, když se tam dostavíte, tak vám seberou telefon, seberou vám počítač, veškeré komunikační prostředky, takže zavřou vás tam, ta dráha je celá obehnaná osnatým plotem a vy bydlíte přímo tam na té dráze. Vy bydlíte na té dráze? No tam je taková ubytovna, taková jako skromná dost. Takže tam bydlíte. A proč bydlíte tam? No, abyste nemohl mít kontakt s okolím a abyste nemohl ovlivňovat sázky, což se v minulosti už stalo. Jo, jo. Takže abych třeba řekl někomu, měl bych tam bílýho koně v Japonsku, řekl bych mu, hele, půjdu zítra senkou. Dal byste tip, já budu malinko línej zítra, tak si psa. Aha, čili telefon vezmou, všechno vezmou, jo. Bydlíte tam. Pak je závod a po závodě vás teda pustí. No, to trvá 4 dny, protože se závodí, jakoby musí tam být závod den dopředu, před tím závodem, vám zkontrolují kolo a tělo, vám zkontrolují. No. A jestli jste v pořádku, jestli můžete závodit. No a drogy pak... můžete nebo ne? Dopingové kontroly tam nejsou. No. Nejsou, takže se můžete nafedrovat malinko. No já... No a jak tam přišel, úplně bych lítal. No, puste mě na tu dráhu, hele, třeba bez kola. To... Já to rozeběhnu sám. To, to někteří Japonci dělají možná, asi to no. Tak vypadá. Kde dráha? No, takže vás kontrolují tělo. Tělo, kolo vám zkontrolují. Potom tam dáte samozřejmě licenci, ukážete helmu, tu, co jsem vám dal, tak to musím mít sebou, ukázat, že je v pořádku. Ukážu tretry, no a pak mám 20 minut na to, abych si projel na dráze. Abyste si ji projel na kole zkušebně, jo? No, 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 zkušebně. Ale to jezdíte pořád na jedné dráze? Cestujete po Japonsku různě, oni mají 46 velodromů, takže se 46. podíváte, no. No a prosím vás, teďko je druhá věc, že vy mě prý ukážete tady, jak trénujete, jo? No, jo? Tak jestli to chcete vidět. No to bych chtěl vidět. A takhle, jak často trénujete? Dvakrát denně většinou. Dvakrát denně, dopoledne, odpoledne? No, tak to většinou vychází, no. A jakoby nejezdím teda jenom na kole, chodím ještě do posilovny a tak. A... Ještě do posilovny, jo? No. No nepřehánějte to. Ono to jinak nejde totiž. No ale vy trénujete na nějakým tom umělým kole nebo co? No mám, vzhledem tomu, že tady nemáme velodrom v Česku, takovej krytej nějaký, tak trénujeme na trenažeru dost často, nebo jezdíme na soustředění ven. A ten trenažer právě tady mám. Takže... Ten tady máte, ale vy prý se na to musíte převlíknout, jo? Tak jako v rychlosti se na to... Tak se převlíknout. Já jsem si tady nachystal s dovolením věci už. Ano, a co je tohle? Tohle je moje japonská Keirinová licence. To je Keirinová licence? Jo, jo, kde mám vlastně, ono je to tam všechno takový staromódní. Takže a tady máte japonský pas, ne tedy až nějaký, nebo co je to? Ne, tady máte napsaný záznamy samozřejmě. Jo, to je ta, aha. Jo, kde jste tady, třeba je můj první závod, to jsem byl poslední zrovna. A tak to ještě teda před to. Ze začátku to moc nešlo, no. No to muselo být hrozný ten začátek. No to bylo šílený. Co? Ještě když jedete první závod, oni vás tam pod vyhlavičkují, vy dojedete poslední sklopenou hlavou, když tu hlavu obrátíte, tak oni na vás řvou, Babeku, go home!
Babeku. Jo, fuck you. Jo. Já to ani nevím, já se stydím to ukázat, oni mě normálně ti fanoušci vyřvali. Takhle na vás ukazujete. No. To tady dělají někde už, když nastupujete. Ne, tak dobře, tak vy se... Máš jít převlíct teda? Můžete se jít převlíct. No, můžete se jít převlíct. Já se zatím zeptám tady Heleny, co tomu říká. Vidíte, že takový Japonsko by taky nebylo nezajímavý, že jo? Pro mě? No. Tam nepůjdem. Ne. Ne. Tomáši, vy až se převlíknete, tak tohle je ten... No tohle kolo, ne? On ten trenažer je takovej... Jo, tohle je trenažer, ježiš. Takovej jednoduchý. Jo, a vy jste si vzal tyhle stehna dneska. Pane, jo, ale je to v oblečení u cyklistů se nepovedlo, no. Proč myslíte? Ne, a jak máte na zadku ty sedačky takový? Tak aby mě to netlačilo, ono to je... No ale ukažte to lidem, co tam máte. Tak já vám ten zadek teda ukážu klidně, no, když... No, že tam máte takový šlápoty, to, jako... No, ono se tomu říká jelenice. Jak? Jelenice. Jelenice? No, protože když na tom sedíte nějakou dobu, tak je to takový jako, jako nepříjemný. Čekajte, já půjdu k vám teda. Ne, kvůli tomu já to nedělám. Kvůli tomu oblečení. Ono se občas stane, že jako... se na těch vácích neudržím a vyjedu třeba dopředu. Takže já nevím, jestli se to dneska podaří, ale... Jakože no. Vyrazíte z toho... No na mě nekoukejte, já jako... Já jsem tady jenom... No a takhle to vlastně funguje? No. No a takhle si trénuju a když potřebuju nějaký těžší úsek, tak si tady hodím dozadu. Ale vy nemáte kouzáky. Tady žádný měřáky, jaký jste měl výkon? No tohle je totiž závodní kolo a tam žádný být nesmí, jo? A když bych... Ježiš, ne, dělejte to! Je to strašný. Tady máme diváky, to nemůžeme dělat. Tak. Takže takhle to jako vypadá, když si třeba trénuju nějaký sprinty a tak. Protože na tom velodromu, který nemáme, to nejde úplně, tak chodím na tady tohle. Ale jako shodou okolností, já mám sebou kolo úplně přesně ve vaší velikosti. Jako na tyhle válečky? No, na tyhle válečky. Tedy byste si to chtěl jako vyzkoušet, tak klidně můžete. Mám ho tam nachystaný teda. Jakože já bych si dal to kolo na tyhle tu debilitu a já... No, já si myslím, že to je docela dobrá výzva. A proč bych to dělal jako? Tak abyste měl nějaký zážitek, abyste si trošku okořenil život. Na to podíváme, no ne, že neslibuju, že budu dneska lítat tady, ale podívám se na to. Můžeš si tady opřít váš stolek? Můžete, jo, takhle různý mistři světa si tady můžou opírat. No, táhne to, co ty? No, mě to táhne, když to máte na sobě vy, tak mě... Tako... Svíra. Já jsem na to zvyklý, jo. Já jste přišel jak takový sevřený. Ono si to občas musíte trošku poštelovat, aby to bylo pohodlný. Pojďte si prvně vyzkoušet na to jako sednout, abyste věděl, jaký... Jako sednout na kolo, jo? Sednout na kolo. Jo, to je takový kleštidlo úplný. No, tak. Tady máte takovou... Hele, a proč jste tam nedal šlapky? To jsou pedály. Tohle, jo? No, já tam mám ještě ty... Jestli chcete, já vám dám řemínky, klidně. Jo, že bych tam vám... měl přivázaný k noze až do špitálu. No a počkejte. A kam jedete? Dopředu mám je dozadu. No ne, jenom tak... si zkuste sednout na to kolo. Jo, sednout jenom. No, já vás držím, nebojte. Ty, no. Co... no. A co na to...
co na to říkáte? Tak zkusíme ty válce. Ty válce, to je nuda, to bych nedělal. Já myslím, že dneska mám vrchol za sebou. Ne, to není možný, na tomhle nebudu jezdit, člověk. Dobrý. Maria. Takže to tak si pojď zajezdit, nechce. No, to nepasuje ani. Ne, takhle se to musí dát. No tak budete mě držet, jo? No tak budu. Já budu trénovat jako projíždku parkem. Jo, dobře. Tak opatrně, prvně si musíte dát nohu na ten jeden pedál, až teda přihodíte tu nohu, vaši nožku. Já už jsem jednou v životě seděl na kole. A to je jiný, jako uvidíte, no. No. A musíte, sedněte si na to sedlo, prosím. Ale hlavně mě držte. Nebojte. Ne. Samá japonština, hele, a... Tak a zkuste chlapat. Jau, bolej nohy, hele. Jau. Tam jsou nějaký gumičky, tady spadne, tak se ještě nabiju držku. Děkuju, Tomáš, je to ohromný, ale ne pro mě. Je to ohromný, ale ne pro mě. A prosím vás, to mě řekněte, oni se s tím nezaobírají, s tou módou pro ty cyklisty nějak, že by to zličtili trošku? No zase, ono to musí být funkční, že jo? Já vím, ale oni tohle to mají i lidi, co jezdí, tak to jdete a najednou jedou ty levobludy po parku. A i ženský, a teď z toho slezou, jdou si koupit limonádu a... Nevypadají dobře. To jsi asi viděl nějaký jiný cyklisty, většinou to je pěkný na těch cyklistech. Ty stehna, to je šílený, co vy máte za stehna. To je profesionální deformace. Jo, mně se to nelíbí. Tak to vznikne kvůli tomu, protože musíte mít sílu a musíte utáhnout ten převod a prostě bez těch svalů to nejde, jo. A můžete s tím tančit třeba? Tak moje partnerka je... To ta dělá žena. A... Teď já jsem se snažil. No, že jste se snažil. Vypadá to, že šlapají na parketě, ne? Co? To si ještě vyřídíme doma. Tomáš Babek.